Galerie Potoční v Příbrami v ulici Potoční 139, Příbram 1. V této galerii je momentálně překrásná výstava, podívejte se. Zdravím vás z Galerie Potoční, kde paní Mojsejová připravila nádhernou výstavu největších českých umělců. A já mám tu čest být mezi nimi. Ale nejdřív vám ukážu ty esa. Pan František Novotný nám udělá takovou komentovanou prohlídku celé galerie. Jdeme na to. Provedu. Nyní vidíte dílo od Vladimíra Janouška z 80. let. Je to z různých plechů na desce. Pod ním je dílo jeho manželky Věry Janouškové. Je to svařovaný ze smaltovaných plechů. A vpravo vidíte od téže autorky koláže udělaný. A nad ním je fotografie díla Věry Janouškové s Příbrami, kterou město nechalo zničit. Neexistuje už. Taková škoda. No. Dále tu máme litografii od paní Janouškové. Nad tím je grafika od Josefa Hampla, který letos zemřel. To je krása. A vlevo je pan Jiří Načeracký, má tady tempery, akvarely a olej. Tohle ne. Víš nějakou historii k tomuhle obrazu? Kterýmu? Tady? No. To je obraz, který se... No, neříkejte to radši. No, radši ne, prý. Dále vidíme tady Jaroslav Vožňák ze skupiny Šmidrové a jedná se o lité laky. A tady níž je, to je grafika nebo tisk obrazu od Vožňaka a tento obraz byl použit na plakátu k výstavě ve Švédsku v roce 69. Dále máme paní Janouškovou koláže z karet většinou a koláže, nad tím jsou koláže taky od paní Janouškové a jsou to koláže hlavy většinou, který ona strašně ráda dělala. Zde vidíte obraz od Karla Šata, který zemřel v roce 52. Byl to příbramský takový módní malíř. Zde jsou obrazy od Arnošta Chabery. Ne, tohle to je obraz od Ivana Bukovského dole a nad ním jsou dva obrazy od Arnošta Chabery. A ještě zde jsou od něho taky, ale větší o něco. Jsou krásné. Jo. Když tak já potom, pane Novotný, začnu, vy skončete u toho Janouška. No, zde jsou tužové kresby akvarelové od Vladimíra Janouška. Město a figura. No a já bych teď začala tady, jo? Jo, pojďte. Jo, jestli to nevím. Tam si to nevím. Já teďkom předám slovo paní ředitelce. Tady vidíte dva obrazy, jsou to plátna, je to docela krásný, jsou věci příbramského výtvarníka, který žil teda jako v Příbrami, ale žil jinak v Praze, Miroslava Pecháčka. Pecháček zde vystavoval v Příbrami a tady jsou jeho
fotografie ještě z dob, kdy tady prostě působil. Pecháček už bohužel zemřel. Dále je tady asambláž pana Františka Novotného. Pan František Novotný v Příbrami tvoří tyto věci, jsou unikátní svým provedením a má docela hodně úspěchu i za hranicema Příbrami. Tady je velký obraz akademického malíře Anatolie Kluščinského, který žije na Dobříši a vystavuje prostě různě po republice. Dále jsou tady tři obrazy výtvarnice Františky Janečkové, která vystavuje od pradávna tady v Příbrami byla, chodila tady na výtvarný kroužek a činá je do dnešních dnů a má veliký úspěch s tím. Pak je tady, tady to je od amatérského výtvarníka, ale je to zajímavý, proto jsem to sem dala. Je to pan Jung a jsou to jeho planety. Dále je obrázek od Kateřiny Mojsejové Urbanové, to je perokresba. Pak je zajímavá věc, je to počítačová grafika, je to stvárněný ve fotografii od Michala Pšeničky. A má toho tady víc, jako je to zajímavý, jsou to věci svým stylem, unikátní taky. Pak je červený stromy, to jsou ještě Miroslav Pecháček. Pak je tady Rudolf Němec, to je taky zajímavá věc. Pak je tady, myslím, že se, já nevím křestní jméno, ale je to Vašíčková, jo, to je olej. Měla tady kdysi výstavu a tady je od Stanislava Geislera starý obraz, který tady vytvořil asi v 50. letech. Ivan Bukovský, současný výtvarník a malíř. Ota Janeček, taky zajímavá věc. Tady máme Vladimíra Kopeckýho. Raná tvorba. Je to z 50. let, jinak slavný sklář. Albin Brunovský. To jsou známý věci docela, jako je toho dost. A tady jsou díla Jiřího Koláře. Jsou to střihané koláže a autokoláže Boženy Němcový. Potom ještě tady pařížské motivy. Tak, tady vedle jsou perokresby. Perokresby Kateřiny Mojsejové Urbanové. Jsou taky svým stylem zvláštní, je to dělaný kresba tuží a některý jsou barevný, jako pastely barevný. Tady ještě Milada Mojsejová, to je pastel. No, další jako akryly psů, který se k sobě hodí, tak je to jako noční pejsek a dole je pes na slouchač. Pak je tady dílo, jsou krásné tyhle ty růže od Miroslava Pecháčka, který tady má víc věcí. Dále je tady Ota Janeček, klasický jeho malý obrázky,
které jsou většinou krajinářský, jako s měsícem a s jeho klasickýma sluncem, měsícem. No, tak. Co? Tak, tady. Tady jsou docela zajímavá díla Ivana Preisslera, který žil kdysi v emigraci, vrátil se v 90. letech, už nežije sice, ale je známý hlavně v zahraničí svojí tvorbou. Tvořil tady, je to rodák příbramský, a tvořil tady výstavy, potom emigroval, vrátil se a po smrti měl velikánskou výstavu v Paláci Adrie. Jsou to unikátní věci. Nahoře je Karel Zlín, napravo, nalevo je potom Rudolf Němec. Jsou to kresby jeho z 96. a tam ten je možná starší nějaký. Vycházející talent. Vycházející talent, hezka pohled. Vím to, já mu to říkají sám. Tady to je Pavel Hefka, je to zajímavý, je to vycházející, začínající talent, by se dalo říct, začal tvořit a je to docela zajímavý a myslím si, že má velikou budoucnost. Tady to už jsou historické věci, je to Karel Hojden, příbramský kreslíř, grafik, ilustrátor, který tvořil každodennost hornickou, tady zmapoval, je to už jako pojem historická, sběratelská a už prostě sběratelé už moc toho, prostě není to moc jako už... Už je to všechno. Ano, už je to v muzeu a prostě... A tady je další, je to Jaroslav Riedl, je to krásná kresba. Je to na papíře. Tady jsou takové drobnosti, jo, je tady třeba Otto Gutfreud, je to sádra, ženy. No a potom tady to jsou takový jako... Eva Roučka. Eva Roučka. Tohle hele už ne, to nevím, to ani nevím, teď to už tam nedělej. Tadyhle je anonymní. Tady je ještě zajímavá věc, to je nečitelný podpis, neví se, kdo to dělal, ale je to zajímavá věc, je to Asie a je to hodně starý a je to prostě, nevím, no. František Blažíček, Moře, Jaroslav Vožňák, asambláže jeho klasický. Nahoře taky ještě Blažíče, tady Vožňák. Tady je hezká litografie od Vladimíra Janouška. Jsou to potom jeho, vlastně takhle se odvíjeli, je to jako návrh na plechy, který potom dělal postavy a další objekty. Zdeněk Sýkora, grafika, je to plakát z výstavy v roce z serigrafie z roku 2009. Tady máme Věru Janouškovou, je to její klasická hlava na desce. Tady taky starší datum, 78. rok, hlavička, co ona dělala. Ivan Preisler. Tak. Jak to se stříháš, ne? A dáš to tam, nás, musíš tam dát. Takže vás srdečně zveme a přijďte se podívat a doplnit své sbírky. Zde jsou detailnější fotografie obrazů a já vám k ním přečtu celý seznam vystavujících,
kteří tam mají nejméně dvě díla. Takže tam máme Jiří Načeracký, Jiří Kolář, Ota Janeček, Vladimír Janoušek, Věra Janoušková, Jaroslav Vožňák, Karel Zlín, Karel Schwat, Ivan Bukovský, Milada Mojsejová, Františka Janečková, to jsem já, Anatolij Kluščenský, Jitka Válová, Květa Válová, Karel Hojden, František Blažíček, Vladimír Pecháček, Rudolf Němec, Josef Hampl, Arnošť Chabera, Kateřina Mojsejová, Ivan Preissler, Pavel Hefka, Albín Brunovský, František Novotný, Jaroslav Rídl, Zdeněk Sýkora, Otto Gutfreund a Michal Pšenička. Určitě jsme ještě na nějaké zapomněli, ale nějak jsme to dělali ve spěchu, takže jsme to udělali, jak nejlépe jsme dovedli v ten daný okamžik. Tady pan Janoušek, Hampl, Načeracký, pořád Načeracký, to jsem zapomněla. Janoušková, Věra, si nepamatuju. Bukovský. Takže se na vás těšíme, je to fakt bohatá výstava a má vysokou hodnotu. Některá díla jsou vypůjčená, jiná jsou k prodeji.